Ahoj lidi, díky, že jste tady, nebo že jsme tady, to je skvělý. Já jsem se s váma chtěl podělit o takový zážitek. Takhle, nechci nějak úplně machrovat, jo, ale nedávno jsem byl v Japonsku. Nebo takhle, já se zeptám, kdo byl v Japonsku, ať se když tak přihlásí. Jak říkám, jo, nechci machrovat. Jo, takže nedávno jsem byl v Japonsku a tam vlastně všechno funguje úplně jinak, než tady u nás ve střední Evropě. A teď já jak jsem muzikant, tak si vlastně sednu do letadla a všechno to vnímám přes ty zvuky. Jo, ozve se. Captain speaking, we're about to take off to Japan, so please take your seat and breathe normally. A najednou se objeví letuška a z nějakého nepochopitelného důvodu má úplně divný intonace. Vypadalo to takhle. Cabin crew, security, thank you. Dámy a pánové, dobrý večer. Jménem společnosti České aerolinie Allianz Sky Team a pilota tohoto letadla vás vítám na palubě pravidelné linky OK 692. Moje jméno je Vanda. Jsem vedoucí kabiny tohoto letu, dámy a pánové, naše cesta z Prahy do Tokia potrvá 17 hodin. Captain speaking, security, thank you. Jen dýchej, bídáčku. Dobrý, ještě žiju. Dámy a pánové, děkujeme za vaši pozornost a přejeme příjemný a něčím nerušený let. Já jenom nechápu, že jo, takový ten teplej vzduch na konci. No ale vlastně, pak vzlítnete, že jo, ozve se start letadla Boeing 747, to zní takto. Jo, a teď letíte. Děkuju. Jste hodnej, díky. Jste moc hodnej. Víc takových jako vy. No a teď před váma se objeví ta obrazovka a vy si dáte sluchátka a začnete si pouštět takový ty trailery, že jo, tam jsou všechny filmy, co si vzpomenete na světě a já jsem si je projížděl a celý jsem si to učil na pusu. Možná pojďme si dát jeden trailer, nějaký filmový žánr. Akční dáme nějaký. Jo, něco ještě, nějaký návrh tam máme? Horor, akční, fantasy, horor. Dobře, jdeme na to. Tak to zní takhle. One man. And one little creature. A potom věta, která je vlastně v každém tom filmu. But one day. Everything changed. From creators of Shrek and five people on the same place. You're the one, Jack. You're the one.
uvidíte brzy ve vašich kinech. Co, omlouvám, se nechal trošku uníst, ale... Tak si to dovedete představit, jo, jaká byla skvělá cesta. Přijel jsem do Japonska. V Japonsku hned poznáte, že jste v jiný zemi, protože navigace letadel už jenom vypadá takto, jo. So desu ka? Okay. Okay. Arigatou gozaimasu. Jo. A teď vy si vzpomenete na úplně stejnou situaci o 10 000 km vedle, u nás, na Rozini, kde to vypadá takhle. Si řeknete, to je skvělý. Jsem v jiný zemi, možná úplně na jiný planetě, tady se k sobě lidi umějí chovat. No a vylezete z letadla a já si jsem neměl hodinky, teď jsem si je taky nevzal teda, ale šel jsem po ulici a těšil jsem se na tu první interakci, že jo, s lidma, tak jsem přišel za prvním Japoncem a říkám, hello, do you speak English? A on říká, ho-ho-ha. OK, English, no problem, ha-ha. Já říkám, super, skvělý, tak what time is it? What time do you have? On říká, time. OK. A nic, jo, tak já říkám, OK, do you understand me? Do you understand English? On říká, English. Understandu. Tak, tady se zastavíme. Proč understandu, jo? Tam uděláme malý takový jazykový rozbor. Oni vůbec, vlastně Asiati, neumějí říct dvě souhlásky za sebou. Jo, takže když mu řekneš, řekni cvrnkls, tak bude v prdeli úplně. Jo, to znamená. Ne fakt, jako proto, když přijdete na Vietnici, že jo, tady jakoby k Vietnamcům, a já mám třeba velikost S, jako smolíček, pacholíček, jak říká Nasty, a vlastně oni mi dají vždycky nějaký XXL a potom řeknou, sluší, maminka zakárátí. To je zkrátí. Proto mě Japonci říkali, jo, ty jsi z Čech, tak to znáš určitě, paberu nedovedo. Kdo to ví, co to je? Je to Pavel Nedvěd, jo? Takže takhle. Takže, do you understand English? Understand, OK. What time is it? What time do you have? Time. Teď vám svitne naděje. Time. A zase nic, jo? Tak potom jdete za druhým Japoncem, za třetím a pak jsem si koupil hodinky. Já jsem potom jel takovým tím rychlovlakem, tím šimpanzenem, jo, tam jsem zažil taky neuvěřitelné věci. Ono je to je neskutečný zážitek, ono to přijede přesně takhle jako na ty krásné čáry. Když to má minutu zpoždění, tak vám vrace jízdný, jo, a sednete si dovnitř, ozve se. A naprosto školeným hlasem, aniž byste uměli slovo japonsky, z nějakého zázračného důvodu všemu rozumíte. Ozve se. Amaikoe, sou desu ka? Shimpanzen, Kyoto, Osaka. Ue nani mo yoba aru mai wa dandan muzukashi natte maita. Chotto matte kudasai. Arigatou gozaimasu. A teď pustěj takovou tu, že jo, japonskou pop music, jo, takže. Hanjin no ajine ue. Kanjin mo ne wa. Hanjin ni wa ji akine wa. Hanjin ni mo wa. Dandan. To, jako... Takže si dovedete mě asi představit, že jsem tam seděl, jsem na to pařil, říkám, ty kreténe, to šlape. Jo. Teď se to rozjelo, teď samozřejmě jsem se naučil i zvuk toho vlaku, že jo. Zní takhle. Protože jste hodně dobrý, tak dělám vždycky pro dobrý lidi jako tunel. Ještě, počkejte. No a... Ne, ale... Teď samozřejmě víte, kam tím mířím. Už jdeme jako do finiše. Úplně stejná situace u nás v České republice zní takhle. Teď kalíme 3 pětky za hodinu, jo. Protože jste skvělý, bude tunel. No.
Ten byl se zavřeným okýnkem, já jsem to dřív dělal s otevřeným, tam byly nějaký problémy u jedné paní se sluchem, takže už to dělám jako se zavřeným. Jo, a teď se ozve samozřejmě zase, že jo, rozhlas. I ten tón je blbě, jo, to nevadí. A... Jedna, jedna, dva. Dámy a pánovi, to jsou jako rozsity číslo 12885. Z Hamburka, Tornado, Praha, hlavní nádraží. Naše aši stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Dámy a pane, můžu taky dříve využít jídelního vozu, který je za třetí pozice lokomotivu. Přijeme příjemnou a nižší mnošenou cestu. Ladies and gentlemen, welcome to Eurocity train number 17223 from Hamburg, Altona to Praha, hlavní nádraží. Our next station is Ústí nad Labem, hlavní nádraží. We wish you a pleasant journey. Meine Damen und Herren, willkommen in Eurocity Zug Nummer 173335 von Hamburg Altona nach Praha, hlavní nádraží. Unsere nächste Station ist Ústík nad Labem. Sie kennen eine gute Essen haben in die Essenwagen dritten Position unten den Lokomotiva Scheiße das Tunnel přejeme Sie eine příjemná cesta, díky. Jo a pozor, ještě bude dovětek. Dámy a pánové, speciální hlášení, náš vlak bude mít na svém příjezdu 10 let, 5 měsíců a 4 hodiny zpoždění. Děkujeme za pochopení. A nikdo vám žádný jízdný nevrátí. Díky moc. Mějte se krásně.